Jako duha klene se proti obloze nový ocelový most přes Vltavu u Žďákova. Jeho půl kilometru dlouhá vozovka naváže v budoucnu na dálnici Brno-Plzeň. Velmi pečlivě byly prováděny statické zkoušky, které měří napětí v hlavních nosnících mostovky, ve stojkách, ve vrcholu a čtvrtinách oblouků. Měří se i deformace oblouku a hlavních nosníků. Mechanické přístroje, indikátorové hodinky a další měřící aparáty jsou umístěny na 300 místech mostu. A pak na most vjelo 6 naložených trailerů se 3 tahači, celková váha 52 tun. Aby mohla být všechna měření skončena do 1. dubna, pracuje se tady i při měsíčku. Počítat a pokusit se ji pozitivně.